Nuže, ocenení v kategórii Slovenský autor roku odevzdá herečka a moderátorka, ktorá si vymyslela a napsala rozprávky o dievčinke Julke. Nejdřív jen pro svoje vlastní děti a potom pro radost dětí rozpětí od 2 do 6 let. Cenu v kategórii Slovenský autor roku odevzdá paní Bibiana Ondrejková, kterou prosím zapojit. V kategórii Slovenský autor za rok 2011 jsou nominovaní pán Jozef Banáš, pán Jan Bednarič, pán Dominik Dán, môj kamarátka Maxim E. Matkin a pán Julius Satinský. A víťazom sa stáva? A víťazom sa stáva pán Dominik Dán. Ocenění v kategorii Slovenský autor roku získává nejúspěšnější slovenský autor detektivních románů, který píše pod pseudonymem Dominik Dán. Pantarej Award za něho převezme jeho manželka pod krycím jménem paní Dáno. Myslím, že dobrovolně nám nic neřeknete, abyste mě překvapila. Děláte mi radost. Tak já mám těž jeden odkaz pro všetky od manžela. Srdečná vďaka. No počkejte, no tak to... To jste z toho vyklouzla velmi lacino, já vás ještě nepustím. Přece jenom víte, to, že někdo vidí, ať už hromadné dopravy nebo na ulici, že si někdo čte knihu Dominika Dána. To je celkem běžná věc, ale nikdo kromě vás, předpokládám, ho ještě neviděl psát. A mě by zajímalo, nebo nás všechny by zajímalo, jak píše. Rychle, pomalu, každý den pod heslem nulla dies, sine linea, nebo když přilétne inspirace, anebo kde. Mě by tak předpokládám, že část v Dominikánské republice a část v Dánsku, podle jména. Píše doma sporadicky, v podstatě na každý váš dohad můžem povedať ano. Ano, dobře. V noci, v hodně, keď přijde inspirácia, kdykoliv. Kdykoliv. A jaké to má výsledky? Jak jednoduché? Že mu gratulujeme? Pozdravujem.